příjezd 16 hodin 35 minut, který dále pokračuje ve směru Praha-Libeň, pravidelný odjezd 16 hodin 35 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ve stanici je možnost přestupu na tramvaje a na metro linky C. Ke třetímu nástupišti přijede mezistátní vlak Eurocity číslo 170 Bulgária ze směru Budapešť-Keleti Pályaudvar, pravidelný příjezd 16 hodin 37 minut, který dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Dresden-Hauptbahnhof a Berlin-Hauptbahnhof, pravidelný odjezd 16 hodin 38 minut. Stanice Zábřeh na Moravě. Rychlík číslo 706 Bouzov společnosti České dráhy ze směru Otrokovice, pravidelný příjezd ve 14 hodin 41 minutu přijel ke třetímu nástupišti na 5. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 48 minut. Stanice Moravany. Motorový osobní vlak číslo 25349 ze směru Holice, pravidelný příjezd 14 hodin 53 minuty, přijel k nástupišti číslo 3, kolej 6. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte.